Mimořádné sportovní zážitky a sázky v mobilu vám přináší Tipsport. Bylo 3. dubna 1945, když po dlouhých 6,5 letech stanul doktor Edvard Beneš opět na půdě republiky. Jeho dočasným domovem se staly Košice. Tady také o den později jmenoval novou vládu, která dostala přídomek Košická. Záhy na to padlo v jisté vile v pražských Kdejovicích osudové rozhodnutí. O co šlo? O atentát. O atentát na doktora Edvarda Beneše. Válka v Evropě je ve své poslední fázi. Vrcholí boje o Berlín. Sověti se dostali už pouhé 2 kilometry od Hitlerova bunkru. Západní spojenci postupují k Mnichovu. Nacistická třetí říše má už své dny sečteny. Adolfu Hitlerovi zbývají pouhé 2 dny života. Lezdo ale stále ještě věří ve vítězství německých zbraní. Stále ještě věří v zázračný obrat. Bylo 20 hodin večer 28. dubna 1945, když se tady v hale na pražském Masarykově nádraží objevilo nezávisle na sobě 6 mladíků. Jeden z nich jmenoval se Jan, později vyšetřovatelům řekl: byl jsem vybaven tlumokem a oblečen v lyžařské kalhoty, obyčejný kabát, měl jsem s sebou také svoji pistoli. Ostatní byli oblečeni podobně. Já jen dodám, že pistole měli všichni a kromě toho vezli ve svých tlumocích 20 kg třaskavin. Autentický zvukový záznam z Janova výslechu z 25. listopadu 1946. Jak se stál? 25 let. Jak došlo k tomu, že jste byl pověřen spácháním atentátu na prezidenta republiky? Počátkem dubna 45 konstatoval doktor Kranich z kuratoria, že válka skončí v neprospěch Německa a že je nutno zamezit příchodu doktora Beneše na území Čech a Moravy. Tázal se mě, jestli bych byl ochoten z toho důvodu zúčastnit se spáchat atentát na doktora Beneše na Slovensku. A co jste odpověděl? Že ano. Měl jste spáchat atentát pouze na doktora Beneše? Ne. V případě, že to bude možno, měl jsem spáchat atentát i na některé členy vlády. Aha. A proč to mělo být právě na Slovensku? Poněvadž se Němci domnívali, že vina bude dávána Slovákům a že z toho důvodu bude zabráněno utvoření Československé republiky jako jednolitého státu. Jel jste na Slovensko sám? Ne. S tímto úkolem odjela na Slovensko 6členná skupina, kterou jsem já vedl. Zmíněný doktor Kranich patřil ke kmenovým příslušníkům Sicherheitsdienstu. Šlo o bezpečnostní a zpravodajskou službu SS a NSDAP. Byla považována za sesterskou organizaci gestapa. Tehdy v 45. roce měl protagonista následujícího příběhu Jan 25 let, mladík z vlivné pražské rodiny, také jeden z předních představitelů kuratoria pro výchovu mládeže v Čechách a na Moravě. Citujeme nyní z jeho poválečné výpovědi. Už jako student arcibiskupského gymnázia v Praze jsem sledoval politické otázky a došel jsem k závěru, že demokracie nebyla tak silná, aby se sama ubránila Němcům. Že není sociálně spravedlivá a že množství stran ubíjí stát. Proto jsem nenašel poměr k žádné z tehdejších stran. V druhé polovině 30. let mě oslovily myšlenky, které k nám pronikly ze sousedního Německa. Akceptoval jsem zásadní program nacionálního socialismu. Janovými aktivitami v době protektorátu Čechy a Morava, stejně jako činností organizace Kuratorium pro výchovu mládeže v Čechách a na Moravě, se svého času zabýval historik, ředitel státního okresního archivu Mělník, Dalibor Státník.
Poté, co v roce 1942 se Němci rozhodli skoncovat s těmi divokými pololegálními, ilegálními bojůvkami, ať už to byla vlajka nebo další skupiny, tak se rozhodli, že vsadí jednoznačně na oficiální protektorátní ministerstva, na Emanuela Moravce konkrétně. Už od začátku roku 1942 se schází v bytě v Olešovicích u továrníku Janatku skupina lidí, kteří měli na starosti výchovu mládeže nebo zabývali se mládeží prostě ve vlajce, vlastně překládají program Hitlerjugend a shodou okolností v podstatě vystupují se svým programem v době druhého stanného práva v červnu 1942 na základě vládních nařízení, které jsou trošku starší, jsou tady tuším 30. května, kterým se stanovila zásada pro povinnou službu mládeže a kterým vlastně bylo to kuratorium uvedeno jakoby právně v život. V české oficiální historiografii se píše, že cílem kuratoria byla podpora takzvaného protektorátního vlastenectví, spolupráce s Hitlerovou Třetí říši a převýchova mládeže v duchu nacionálně socialistické ideologie podle vzoru německé organizace Hitlerjugend. To kuratorium opravdu nějakou činnost vybíjelo, velice podstatnou, velkou, pořádalo různé sportovní, ale i kulturní akce pro mládež, pro děti, pro totalitní noviny toho byly docela plné. Bylo to typické pro totalitní organizaci, která opravdu je schopná zmobilizovat síly, prostředky. Druhá strana té mince, vlastně ta odvrácená tvář byla možná ještě osudovější nebo osudnější nebo ostudnější a tragičtější, protože tajné služby, mám na mysli teda dvě, Gestapo a Sicherheitsdienst, nemohly pochopitelně nějakou českou organizaci takhle významnou nechat jen tak svému osudu. Pronikali do ní, měli tam své poradce, berátry takzvané. Vůbec prvním poradcem kuratoria byl tehdejší vůdce Hitlerovy mládeže v protektorátu Čechy a Morava Siegfried Zoglmann. V době našeho seznámení takřka už 90-letý vitální muž, dlouholetý poslanec německého spolkového sněmu, také nositel velkého záslužného kříže Spolkové republiky Německo druhého stupně, což je obdoba našeho bílého lva. V době protektorátu Čechy a Morava měl pan Zoglmann hodnost Haubenführera. Byl také blízkým spolupracovníkem Reinharda Heydricha či K.H. Franka. Při jednom z našich četných rozhovorů jsem se ho také zeptal na jednoho ze dvou hlavních představitelů kuratoria. Tím druhým byl Emanuel Moravec, doktora Františka Teunera. Was für eine Meinung haben Sie von Frank Teuner? Já vám o něm mohu říct jen to dobré, byl to solidní člověk, který později žil zde v Německu. Já jsem mu dost pomohl, aby tu dosáhl určitého postavení, jenomže on se pak nakazil od nějakého pacienta a potom zemřel. Doktor František Teuner byl původně podle pamětníků skvělý a obětavý lékař. Kromě toho však již počátkem 30. let působil ve vedení aktivistické organizace českých fašistů Lajka. Pocházel z vážené lékařské rodiny. Matka měla údajně šlechtický původ a otec byl svého času osobním lékařem následníka rakousko-uherského trůnu Františka Ferdinanda de Este. Naše mládež svými projevy hlásí se v harmonickém souzvuku k novému světu. Je právě od ní možno očekávat plnění všeho, co od ní národ i říše kdykoliv bude vyžadovat. Kamarádi, pozdravu. Kamarádi, vůdci vlasti! Vůdci vlasti! Vůdci vlasti! Shromáždění, ze kterého jsou tyto záběry, se uskutečnilo 12. července 1942. Bylo to krátce poté, co v protektorátu Čechy a Morava skončil výjimečný stav, který si od 27. května 1942, poté co byl smrtelně zraněn Reinhard Heydrich, vyžádal životy na 5000 lidí. Mezi posluchači můžeme spatřit také Jana. Víme už, že úkolem zabít doktora Edvarda Beneše pověřil jeho a další členy skupiny již zmíněný představitel pražské centrály SD, jehož úřadovna sídlila v někdejší Pečkově vile, kde je dnes rezidence amerického velvyslance
Doktor Kranich. Vyjádřil ten doktor Kranich názor, že bylo zapotřebí způsobit mezi emigrací rozkol, aby, jak jsem už řekl, se rozpadla na část východní orientovanou a další orientovanou na západ. Košický vládní program už v té době vlastně byl přijat a vláda byla v Košicích, víme, vracela se vlastně z východu. A jako vlastně poslední akce pražského schrání zdínstvu, tak byla příprava atentátu na Edvarda Beneše, přičemž jako náhradní cíle byly určeni pro tuto skupinu, která se sformovala kolem kuratoria, Jan Masaryk a Klement Gottwald. Skupinu příštích atentátníků tvořili tři Češi a tři Slováci. Jejich první schůzky se odehrály v pražském hotelu Merkur, kde byli tři zmíněni občané slovenského štátu ubytováni. Poté začal výcvik. Odehrával se v Chebu, hlavně pak v Praze. Dne 27. dubna 1945 se tady v prostorách pražské Štvanice uskutečnil poslední výcvik příštích atentátníků. Jan po válce vyšetřovatelům doslova řekl, výcvik byl prováděn v prostoru mezi budovou zimního stadionu, tedy tady někde, a řekou, kde měla skladiště, která si německá formace, dle všeho Hitlerjugend. Výcvik se konal venku, vedl je jistý Eigler. Já jsem se výcviku zúčastnil nejenom aktivně, nejbrž jsem také působil jako tlumočník uvedených Slováků. Eigler nám nejprve ukázal několik druhů výbušných látek, jednak německé, jednak anglické výroby. Mezi jinými to byl donalit práškový, který byl zabalen v roubících. Výcvik končil po 18. hodině. Všichni pak dostali kromě výbušnin a protičeskoslovenských letáků pistoli ráže 7,65 mm. Příštího dne se opět potkali ve vile pražského Sicherheitsdienstu. Tady byli vybaveni potravinami, koňakem, cigaretami a čokoládou. Každý dostal 10 000 slovenských korun a falešné legitimace. Cesta mohla začít. Cesta, na jejímž konci měla být smrt Edvarda Beneše. V jaké pozici československý exilový prezident tehdy vlastně byl? Beneš z hlediska té velké politiky sázel na to, podle toho, jak mluvil například s Rooseveltem nebo později se Stalinem, že vydrží spolupráce mezi protihitlerovskou koalicí a že tedy Československo bude hrát jaksi roli, pro kterou se později vžil pojem mostu, ačkoliv on tomu tak neříkal, to jest, že bude mít pevné vazby jak s východní velmocí, tak se západem. Další válečná situace však čím dál více doktoru Benešovi, a nejenom jemu, napovídala, že vývoj bude úplně jiný. Objevilo se totiž několik událostí, které Edvarda Beneše, řečeno slovy doktora Jindřicha Dejmka, posunuli k dalším rozhodnutím. Jednou z takových krizí byly samozřejmě události na Podkarpatské Rusy, kam přijel oficiální vládní delegát exilové vlády, který se tedy snažil převzít od sovětské armády správu nad postupně osvobozovaným územím a ukázalo se, že sovětské orgány si vlastně nepřejí organizaci nové československé správy a především, že tedy nepřipustí organizaci nové československé armády, pokud nebude součástí Svobodova armádního sboru. Beneš se obával, že by se tento modus operandi, to znamená připojení východních území, mohl opakovat i na Slovensku. A toho přimělo k tomu, že postupně vlastně na samém konci roku 1944 vyjádřil souhlas s tím, že se později vrátí na osvobozené území přes Moskvu, také po rozhovorech s tamním exilem komunistickým. Ve světle této situace si víc než jindy uvědomíme, že akce pokusit se zlikvidovat Edvarda Beneše a pokusit se zároveň vyvolat chaos na Slovensku měla svou logiku. Je tedy čas vrátit se znovu k Janovi a k jeho pěti kamarádům. Jak víme, z Prahy odjeli večerním vlakem 28. dubna 1945. Jeli pak nocí přes Pardubice a Českou Třebovou směrem na Moravu. Přerov se stal první zastávkou atentátníků.
tady v Máchově ulici, v konspirační vile Sicherheitsdienstu, se ubytovali. A tady také takřka celou noc z 29. na 30. dubna 1945 dostávali poslední instrukce. V Přerově, jak už se dnes ví, se atentátíkům věnoval představitel brněnské služební SD doktor Lehmann. Ten je druhý den odvezl do Lipníku nad Bečvou a odtud zase dál. Další zastávkou mladíků byl Vsetín. Dorazili sem 1. května 1945 a ubytovali se v budově zdejší radnice. Jak po válce vypovídali, bylo to v prázdné místnosti, opatřené pouze slamníky. Jan potom vyšetřovatelům po válce řekl. Druhého dne, to je 2. května, opatřil pro nás vedoucí služební Sicherheitsdienst ve Vsetíně od tamního vojenského velitelství povolení k překročení fronty. Právě v době, kdy jsme tleli ve Vsetíně, vešlo ve známost, že Hitler zemřel a Berlín padl. Dostali jsme také informace, že československá armáda stojí již na moravsko-slovenských hranicích. Velitel služební Sicherheitsdienst ve Vsetíně nám nakreslil na speciálce cestu, kterou jsme měli jíti, a mělo to být přes Nový Hrozenkov. Ze Vsetína odjeli Jan a jeho kamarádi vlakem. Okolo 18. hodiny dorazili do Hrozenkova. Z nádraží se potom vydali pěšky do Karolininy hutě. Už v této době docházelo mezi mladíky k prvním rozepřím. Tři z nich, jeden Čech a dva Slováci, navrhovali, aby na celou akci zapomněli a raději se vrátili domů. Proti tomu však byla další trojice, včetně vzpomínaného Jana. Po letech, když se mi podaří ho objevit, mi bude vyprávět, že měl strach. Strach, jak tvrdil pozdějším vyšetřovatelům, byl údajně příčinou toho, že gestapu pomohl rozkrýt ilegální odbojovou organizaci československé mládeže. Dostala se ke mně informace, že vedoucí organizace je napojený na gestapo. A já měl strach, že je to nějaká hra gestapa a že bych na to mohl doplatit. Proto jsem informoval gestapo. Pro nás je zajímavé to, že v té odbojové skupině té mládeže se objevují taková jména, která vlastně dodnes v české společnosti kulturní obce rezonují. Ať to je Jiří Syné, který je spíše známější pod jménem František Listopad, českoportugalský spisovatel, dále Oldřich Krištofek, básník, domnívám se, že vlastně stál u počátku Violy. Podle Dalibora Státníka, který měl možnost na dané téma prostudovat řadu dokumentů, Janova úloha v této skupině nebyla zdaleka pasivní, naopak. Proto mi to také zaujalo, že jejich činnost vlastně svým způsobem byla i, dokonce bych řekl, nejenom monitorována, ale i provokována. Gestapo tehdy zadrželo na 60 příslušníků ilegální organizace československé mládeže. Většina z nich skončí ve věznicích nebo v koncentračních táborech. 10 z nich nepřežije. Vrátíme se ale do prvních květnových dnů 45. roku. Vrátíme se k Janovi a k jeho kamarádům. K nádraží v Karolíně hutě neboli v Karolince došli kolem 20. hodině večer. Jak Jan vyšetřovatelům později řekl, na tomto nádraží jsme uložili své věci a odešli jsme do místního hostince. Něco pojisti. Tento hostinec se nacházel naproti nádraží. Zřejmě tato budova. Situace však byla pro mladíky čím dál neutěšenější. Fronta už byla velmi blízko. Místní lidé hovořili o tom, že v této oblasti bojují příslušníci Československé svobodové armády. V dalších hodinách nastal při prudkých dělostřeleckých bojích velký zmatek. Obyvatelé se obávali toho, že se tu strhne krvavá bitva. Stále tu totiž byly dobře vyzbrojené německé oddíly. O tom, co se tu těsně před koncem války odehrávalo a co tu zažil, mi vyprávěl pamětník z Rozenkova, František Dujka. Tady bylo ve Vranči, tam co byla celnice, a pak tam byla ještě dál škola nová postavená. Tak tam bylo takzvané JAT komando, stíhacích protipartizánského oddíly. No a ti byli
tam ubytování. A třeba právě na podzim, já jsem jel tady od školy, jsme tam měli zemňáky, jedu doma, naraz taká šupa, a co je, nevěděli jsme, přijedu do dvora a už auta dolů v ranču se sypali, to je v komando, a do Karlovic. Tam, já nevím, jestli jste co slyšel, kominář, mladý Ogar, dal nálož do kamen Němcům. Došlo k dalším tragickým událostem. Například k popravě dvou mladíků, kteří se pokoušeli přejít na Slovensko a dostat se k partizánům. Tyto a mnohé další události měli místní stále v živé paměti. V paměti je měl i pan Orsák, kterého tu Jan a jeho kamarádi potkali, aby ho potom pozvali do hospody v Karolinině Huti. Ptali se ho na další cestu, aby získali důvěru, tvrdili mu, že chtějí na Slovensku vstoupit do naší zahraniční armády. Svědek Orsák po válce vypověděl. Byli mi dost podezřelí a neměl jsem k ním důvěru. Spíše jsem je považoval za provokatéry, které k nám Němci poslali a kteří se tu občas pohybovali. Orsák jim tedy vysvětlil cestu a z hospody, jak vypověděl, chvatně odešel. Z hostince se vrátili opět se na nádraží. V čekárně udělali poslední bojovou poradu, ale tam také došlo k velmi vážné rozepři. Dva Slováci a jeden Čech definitivně prohlásili, že už dále nepůjdou. Debata to prý byla ostrá a podle poválečné výpovědi jednoho z nich došlo i ke rvačce. Tři odpadlíci se definitivně rozhodli. Přespí na nádraží a pak se vrátí. Tři další, včetně Jana, se rozhodli pokračovat dál. Směřovali potom do pasekářské osady Kaňa, kde přespali v seníku. Tady se také zbavili vybušnin, které sebou vezli z Prahy. Jan po válce před vyšetřovateli prohlásil. Zakopali jsme je pod jedním stromem ve vzdálenosti 15 až 20 kroků od cesty, po pravé straně. Před zakopáním jsme výbušniny zabalili ještě do kusu gumového pláště šedé barvy, který mi zbyl z mého pláště, který jsem si roztrhl ve vlaku. Takže Karolínka, tady jsou staly pešky na Káni, otáčeli na to Frňovský sedlo tady. Poslední noc ze 3. na 4. května 1945 strávili Jan a jeho kamarádi, alespoň podle výslechových protokolů, v této stodole, která patřila do usedlosti Petra Omamíka. Časně ráno potom odešli přes Javorníky na Slovensko do obce Dolní Mariková. Tam se přihlásili příslušníkům československé vojenské hlídky. Jan slavnostně oznámil podle hlášení zpravodajského důstojníka, že se všichni tři rozhodli vstoupit do československé armády, aby konečně mohli bojovat proti nenáviděným nacistům. Jan později vypověděl. V Dolní Marikové jsme se hlásili u Národního výboru. Dali nám tam potvrzení o tom, že hodláme vstoupit do československé armády. Také nám řekli, že doplňovací velitelství našeho sboru je v Turčanském svatém Martině a napsali nám povolení k cestě. Cestovali jsme přes Žilinu, kde jsme se dozvěděli, že tam má s vládou přijet prezident republiky. Prezident Beneš už tedy Košice opustil. Ovšem ani tam, třeba že už byl vlastně doma, neměl, jak se říká, na růžích ustláno. Potvrzuje to i historik doktor Jindřich Dejmek. Několik týdnů vlastně poté, co Beneš s vládou přesídlil na Slovensko, se octl v mezinárodní izolaci, protože sovětské vojenské orgány nepřipustily, aby do Košic za československou vládou odjeli také diplomatické mise jiných států. Mohl tam nastoupit pouze nový ruský ambasador Valerián Zorin. A do značné míry ten zárodek nové československé vlády nebo nové československé administrativy byl odříznut i reálně, protože mohl udržovat se zbytkem vlády v demisi v Londýně kontakt pouze prostřednictvím své diplomatické mise v Moskvě. Což samozřejmě možnosti Benešovi velmi komplikovaly. A co Jan a jeho přátelé? Přestože stále ještě měli šanci atentát uskutečnit, neudělali to. Pochopili, že je vše ztraceno a mysleli jen na to, jak z celého toho dobrodružství vyváznout ze zdravou kůži. Byli vyčerpaní, vystresovaní, vyděšení.
Přijeli do Martina, vyhledali kasárna, kde v té době sídlili příslušníci naší východní armády. Z té doby se uchoval protokol, podepsaný poručíkem Václavem Machačem. Přišli za mnou jako za osvětovým důstojníkem tři mladíci. Uvedli, že jsou z protektorátu a chtějí poskytnout nějaké informace. Odeslal jsem je k důstojníkovi obranného zpravodajství. Po nějaké době mi telefonicky sdělil, že ti mládenci se přiznali k tomu, že měli provést atentát. Prezident Beneš tedy přežil. Jak se ale ukázalo, neměla to být zdaleka poslední snaha o jeho fyzickou likvidaci. Existovaly struktury té zlikvidované Slovenské republiky válečné, že existoval silný slovenský katolický exil, který měl tedy snahu nejprve působit ještě na zbývajícím území Třetí říše, to znamená v dubnu 45, a později část jeho předáků v čele s Ferdinandem Durčanským nalezla útočiště nejprve tedy ve Vatikánu a pak v některých zemích Latinské Ameriky, a že tyto lidé měli snahu vyvíjet nějaký protičeskoslovenský odboj, i když se jednalo opravdu jen o zárodky. A tady je třeba připomenout, jak jste se tázal, že Československé ministerstvo vnitra už v roce 1946 jednak samozřejmě mapovalo aktivity těch potenciálních, řekněme, neoluďáckých organizací, což se později provalilo zcela v roce 1947 a bylo to náležitě účelově, tedy už využito. Ale vedle toho tedy zachytili také letáky takzvaných bílých partizánů, kteří vyhrožovali, že pokud tedy prezident podepíše nebo akceptuje trest smrti pro bývalého slovenského prezidenta, takže si s ním sami vyřídí účty v době jeho pobytu na Slovensku v Topolčankách. Jaké byly další osudy našich aktérů? Všichni se po válce ocitli před soudem. Jan byl dokonce odsouzen k trestu smrti. Ovšem muž, jehož měl zabít, mu nakonec udělil milost. Ve vězení potom strávil 17 roků. To byl také jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl jeho identitu nakonec neprozradit. Za mřížemi, jak vím, prožil opravdu tvrdé roky. Svůj trest si v skutku odseděl.